Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 22. Číslo 36 a číslo 36. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 6, 3, 0, 9 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.